na kontě nespočet zachráněných životů. U pražské záchranky pracuje už 28 let. Půlku svého života vlastně jsem strávil na záchrance. Já jsem v podstatě vždycky toužil nějakým způsobem pomáhat lidem, takže se mi to vyplnilo. Tím, že teďka posledních 15 let jsem na malém autě, na RLP, na doktorském, tak se to pohybuje 4, 5, 6, 7 výjezdů denně. Jezdíme na stavy bezvědomí, na akutní bolesti, bezvědomí, dopravní nehody, intoxikace, kde prostě skutečně by mělo být nějaké ohrožení života. Co mě baví? Ta práce, ten kontakt s těma lidma. A víte, je pěkný, že se to někdy povede. Že vidíme někdy vidíme zpětnou vazbu, že těm lidem skutečně pomůžeme, že pomůžeme novým lidem na svět, co se třeba týče porodu. Každý ví, je stejný. My prostě nevíme, do čeho jdeme.